Několik set metrů dlouhý lidský had se 24. srpna vinul před Porubským amfiteátrem. Bylo 7 hodin, do koncertu Jaromíra Nohavici zbývala zhruba hodina. Výjimečný byl nejen pro posluchače, ale i pro písničkáře. V Porubě prožil dětství a mládí. V sousedním domě kultury Poklad zažil v roce 1982 své první veřejné vystoupení. Opravdu těšil jsem se celý rok, že si tady budu moci dneska zahrát. Moc mě těší, že zájem byl takový, že dokonce si tady zahraju i pozítří. A stejně tak se těším, když vidím, jak kulturní dům začíná se renovovat a renovovat víc a víc, tak se těším, až si budu moci zahrát i uvnitř v tom sále. Poruba chorálu je plná malých violínů, poruba chorálu je plná malých violínů, poruba chorálu je plná malých violínů. Porubu mám ale opravdu nesmírně rád. Poruba je pro mě takovým tím symbolem toho, jak jsme byli vysmívaní, jak se nám smáli, jak jsme byli špinavé, škaredé, město, Ostrava a nějaká legrační Poruba. A najednou, když po letech tady se člověk do té Ostravy vrací a do té Poruby, tak přiváží své pražské přátele, kteří a jiné, kteří tady nikdy nebyli, postaví je nahoru, nad Leninku, ale nad hlavní, nahoru pod VŠB a ukážu jim dolů tu nádhernou alej, zelenkavou po stranách, ty kavárničky. A kluci jenom vydechli a řekli, Barcelona, Rambla. Poruba je prostě město mého mládí a je to mládí celé naší Ostravy. Tady to bylo a jinde nemohlo být. Těžko si vybrat místo, kde by se narodit, pod jakou vlajkou, komu a proč. Tady to bylo, kde se roztočil můj kolotoč. Na dětství prožité v domě pod Slovanem vzpomínal Jaromír Nohavica i během koncertu. Porubě věnoval hned úvodní píseň a pak i další ze stejnojmenného alba. U Příbora. Vím, kdo dneska přichází, takže jsem vybral ze svého repertoáru písničky, které se týkají Ostravy. A už to dopředu říkám tady i, ten koncert bude dneska dlouhý. Kdo přišel na nějakou hodinku a půl, tak má velkou smůlu, neměl tu chodit. Dneska to bude dlouhé, chci si to užít. Jen trochu pochopení, ale budeš vidět, nic z toho není, co mám ze života. Nakonec hrál a zpíval prakticky bez přestávky 2,5 hodiny. Doprovázeli ho Robert Kušmírsky a Pavel Plánka a také 2000hlavý sbor. V posledních písních celý amfiteátr stál. Někteří diváci i tančili. Člověk opravdu cítí, že plujeme na jedné lodi, že zpíváme jednu píseň, že tleskáme do stejného rytmu a že nejsme nepřátelé, ale naopak, že jsme spojení skrze písni, jakoby v modlitbě, ať to zní jakkoliv pateticky, je to píseň modlitba. Skrze už od pradávno lidé zpívali spolu, aby byli spolu. A já jsem rád, že moje písničky lidi se mnou zpívají. Těším se moc.